Vážení diváci, já vás vítám u dalšího dílu Atlantisu 2. Minule jsme v podstatě, by se dalo říct, dokončili takovou, řekněme, první část celé této hry. Neboť jsme dokončili třetí, a tedy poslední z příběhu. Ano, v roli čínského úředníka Wei Yulena jsme se dokázali postavit stínovému démonovi a zahnat ho. A díky tomu jsme získali poslední část cesty do Šambaly. No a tam se teďka pokusíme vypravit. Koukám, že žádný nový témata tady u Šamana nejsou. Takže se můžeme asi rovnou věnovat tady tomu. Tak, hodíme tam další kámen. Tentokrát už ovšem se nic nestalo. Ty kamery nakonec už nikam nevedou, tyhle ty nový. Takže je tam hezky. Dáme. No, výborně. Tak, je to sice zvláštní silnice, jo. Ale mělo by to vjíst do Šambaly, tak uvidíme. Hele, tak v čem je problém? Ze své cesty sem si nepamatuji vůbec nic. Proč jsem přišel? Protože jsi nositel světla. Protože tajná část tebe se probudila. Tohle už jsme kdysi dávno probírali. Vysvětli mi to. Je mnoho věcí, které já neznám, Tene. Co mi můžeš říct? Světlo i temnota uslyšeli volání a probudili se. Světlo musí cestovat k temnotě. Já ti pomohu dosáhnout Šambaly. Šambala existuje jen ve snech a pohádkách pro děti. Pokud tomu tak je, pak tě zavedu do snu. Jak? Existuje cesta. Silnice. Před dávnými časy je tvoji předkové nachystali a pak ji rozbili na 6 částí. A jen ty můžeš ty části nalézt a dojít tak do Šambaly. Zapamatuj si cestu, po které jdeš. Proč tam musí jít? Protože ty neseš světlo. Jo, je to hezký si to zase zopakovat, ty Šamšulo jeden. Jenomže cesta je kompletní. Tak jak to, že se to do Šambaly jaksi neotevřelo? Ale objevilo se tady nový téma. Co to je? To je cesta do Šambaly. To nevypadá jako žádná cesta, kterou jsem kdy viděl. A přesto je to tvá cesta připravená tvými předky. Jejich 6 částí musí být vráceno na původní místo. Až to bude hotovo a krystal bude připraven, pak pocestuješ do Šambaly. Zapamatuj si cestu, po které jdeš. Co myslíš tím, až bude krystal připraven? Já jen vím, že předtím, než ho můžeš použít k otevření cesty do Šambaly, se musí změnit. Jak naleznu těch 6 částí cesty? 3 jsou zde. Každá z nich vede k jedné další, která je skryta někde daleko. No, to je trošku zvláštní, když náš hrdina pokládá takovou otázku, zatímco oltář je kompletní. Ale to, co tam ten šaman zmínil a co je důležitý, je to, že my potřebujeme aplikovat tam ten krystal. A že ten krystal se musí nějak změnit. Což mimo jiné znamená, že je nejvyšší čas začít se tím krystalem zaobírat. On nám na samém počátku vyprávěl, že ten krystal obsahuje nějaký cesty nebo tak něco a že musíme najít místo, odkud je možné přidat do krystalu další cestu. Je to všechno hezký, ale teď se s tím musíme nějak sami poprat. Skutečně, ten krystal má nějaký tam znaky, nějaký čáry, šmouhy, ale nezdá se mi, že by to mělo mít něco důležitého s tím, co se nachází tady uvnitř. Pokusíme se vyjít ven a podíváme se na ten krystal hezky venku. No, když se to vezme kolem a kolem, tak ty čáry na krystalu můžou teda směřovat na místo, odkud je možný začít cestu v krystalu. Což je strašně hezký.
Budeme teda asi muset nějak najít místo, který svým okolím tak nějak odpovídá těm znakům. Heleme se, teď se to rozblikalo, no jasně, podívejte na to. Takhle, ty horní čáry kopírujou vrcholky tamhle ty hory. A ty spodní čáry se táhnou kolem přídě lodi. To znamená, že tady je možný začít cestu v krystalu. Teda ale nečekal jsem, že ta krystalová cesta, chci říct, povede až takhle daleko. Ale měsíc. Jo, teda. No, tak to je hustý. A pak, že první na měsíci byli Američané. Kde pak? Byl to náš hrdina. Národností. Podle toho, jak vypadá, bych typoval, že to může být Číňan nebo možná Mongol. No, tak to vidíte. No dobrá, no, takže my se teďka asi nějak nacházíme v tom krystalu. Možná proto můžeme tady existovat ve vesmíru. Tamhle je vidět slunce nejspíš, ale žádný další planety naší sluneční soustavy tady nikde nevidím. A jediné, co můžeme podniknout, je vrátit se zpátky. No tak jo. Afrika, ale tam bych řekl, že nemíříme. Arabský poloostrov, dole je Indie a ano, Himalaje. No a jsme zpátky v Tibetu, teda to byl zajímavý výlet. Myslím, že bychom si o tom měli něco povědět. Cestoval jsem v krystalu. Tvá cesta teprve začala, Tene. Přečti si znaky na krystalu. Povedou tě na místa, kde může krystal získat další části cesty. Zkus to. Znaky ti ukáží to, co hledáš. Jo, už aspoň chápem, jak to vlastně funguje. Znova se tady v Tibetu na cestu vypravovat teda nebudem, jednou to stačilo. Ale znamená to, že musíme teda opět navštívit naše starý známý lokace a v každý najít cestu do krystalu. No tak pojďme na to, začneme tradičně opět v Irsku. Až jsme opět v Irsku. Až na to, hele, náš původní hrdina Felim je tady. Sedí u knížky a studuje ji. Zatímco my jsme... Co vlastně jsme? To skoro vypadá, že jsme jenom ta duše. Že jsme nevnikli do žádného těla. Ani už není možný s nikým hovořit. No, vyjdeme ven a podíváme se na ty znaky. Tady na tom krystale je aspoň jedna věc celkem dobrá. Vzhledem k tomu, že už napoprvé jsme vlastně cestovali do vesmíru, tak je tak nějak asi jasný, že všechny ty cesty budou začínat někde na obloze. Tedy respektive, že je musíme hledat někde venku. Aby nad námi byla prostě obloha. Tady máme ty znaky. Ta horní část, to je takový zvláštně pokroucený, to by snad mohla být koruna nějakého stromu. Ale ta dolní část je taková dost pravidelná, to skoro vypadá jako nějaký kvádry naskládaný na sebe. To nebudou určitě žádný kopce nebo kameny, ale opravdu opracovaný kvádry, to znamená nějaká stavba. Zřejmě strom. A pod ním stavba. Ale ten druhej, ten Fingbar tady už není. Vydáme se ho potom hledat, docela by mě zajímalo, kde je.
ale teďka potřebuju koně. Mám totiž takový tušení, že začátek cesty se nachází na tom druhém ostrově. Jdeme na to. No, jenom nechápu, proč v této animačce normálně vypadáme jako takový. To nějak nedává smysl, tohle autoři asi nějak nedomysleli. Krásně ostrová na tuhletu strašidelnou hrůzu. A tamhle máme ty stavby. Bloky kvádru, naskladaný na sebe. No, dáme se do hledání správní cesty. Ale, no jasně, akorát to není koruna stromu, to nahoře, ale spíš ten mrak mezi větvema. A jinak to odpovídá parádně. Takže opět do vesmíru. Kdo by to byl řekl, že náš hrdina bude takovej astronaut? Opět zpátky, ale hele, tentokrát máme v krystalu novou cestu a můžeme zamířit dál. Jenom doufám, že je to opravdu bezpečný. Takhle přibližovat se ke slunci, co to je, nějaký asteroid nebo co ne. A takhle zblízka a přitom nejsme spálení na totální škvarek. Ten krystal teda opravdu to je neuvěřitelný. Se nás to nějak chrání nebo co? Ale žádnou další cestu tady už nevidím. Asi se budeme muset vrátit na zpátek. Logická věc. Jak to, že míříme opět do Tibetu, když bychom měli směřovat do Irska? To si s tím teda autoři mohli vyhrát trošku víc, jo? Upravit prostě tuhletu animačku příletu na zemi podle toho, odkud zrovna cestujem. Ale takhle. I tak musím autory rozhodně jednoznačně pochválit, protože ty animačky jsou jinak parádně provedený. Tady, mohli bychom se vrátit, ale nejprve chci najít Finbara. Tuhle tu irskou kapitolu jsme tehdy začínali tím, že jsme ho měli najít. No, takže se s ní nadobro rozloučíme tím, že ho opět najdeme. Hele mese.
máme. Zase stojí a zase čumí, ale tentokrát je asi už v pořádku. Teda v rámci svých chudejch možností. Čumí někam do dály, někam do moře. No, hovořit s ním nejde, takže necháme ho tu a vracíme se zpátky. No, bylo to tu hezký, ale musíme pokračovat v naší práci. Wow, to je rychlost. Žádný animačky, nic takovýho. Prostě naskok tam a naskok zpátky. Tak, další destinace bude Střední Amerika. A jsme opět tady. Na vrcholcích krásných hor. A ve městě, kterýmu naštěstí nevládne teska tlipoka. Pojďme se podívat na krystal. No, znaky na něm vypadají docela složitě, ale když to vezmu kolem a kolem. Tamhle ta šikmá čára uprostřed, to by mohlo být schodiště do pyramidy. Zatímco ta část nalevo, taková ta zubatá, to by naopak mohla být pyramida jako vrchol pyramidy. Takže zkusíme najít nějaký místo, který by bylo dostatečně daleko těm pyramidám. Zkusíme to tady. No, skoro bych řekl jako dobrý, akorát ta pravá část tam nějak jako chybí. Co to je to napravo? Tam je to takový jako trošku zakulacený. Aha. Tady nad náma je strom. Žeby? Ne. Ještě kousek dál. Takže by to místo, odkud startuje další cesta, bylo přímo tady pod Quetzalcoatlovou pyramidou? No jasně, podívejte na to, ta pravá část, to je koruna toho stromu. Jedem. Další vesmírná výprava. Teda jako náš hrdina už bude ve vesmíru skoro jako doma. Můžeme opět ke slunci, takže pojďme. Abychom teda měli do krystalu dostat další část cesty tady, okolo slunce. To skoro vypadá, že opouštíme sluneční soustavu.
nějaký kamínky, asi nějaký pás asteroidů nebo co. Tamhle je nějaká velká zářící věc. Trošku mi to připomíná tu hvězdu, když září na obloze. Že by to bylo ono. Ale dál nemůžem. Takže zase zpátky. Co se dá dělat? Opět do Tibetu. Když už jsme tady u té pyramidy, možná by mohlo být zajímavý podívat se nahoru. Samozřejmě ani tentokrát nemůžeme s nikým hovořit, to je jasný. Ale mohli bychom se podívat, jestli se tam aspoň něco změnilo. Tady je opět jenom ten kněz. Ten asi teďka drží smutek, jo? Smůla. Škoda, že Quetzalcoatl není tak agresivní jako jeho brácha, jinak by nejspíš ten kněz skončil na obětním kamení. Tady je láska našeho hrdiny Tepeka. Došíbal by nemůžem, nejde to. No a tady je asi všechno při starým. Král, princezna, rádce, no nic se tady nezměnilo. Tak jdeme ven. Nahoře Tezcatlipokovy pyramidy by měl být jasně přenašeč zpátky do Tibetu. Wow, super! A teď nás čeká poslední destinace, Čína. A jsme v Číně. To je rychlost, když takhle z Tibetu do Číny to zrovna moc velká dálka není. Tak jak vypadá kryštál? Máme tady spousty nějakých rovných a kolmých čár. Ta část napravo, to skoro vypadá, jako by tam byla nějaká budova, prostě něco velkýho. A jako by odtamtač vedla nějaká, nějaký trám vodorovnej. To by možná mohlo být zábradlí. Tady sice zábradlí je. Ale to mi přijde dost jako takový malý. Zajímavý. Jak to vypadá tady vevnitř? No, zdá se, že se to tu vůbec nezměnilo. Dobrá, zkusíme se teda podívat do toho dračího bazénu.
Sice je to v podstatě taková jako miniatura jakýhosi modelu, ale obloha tam je. Tak, pojďme. A opět animačka s naším hrdinou. Ha. Říkám si, že možná autoři měli dát větší pozor a udělat to tak, aby všechny ty cesty do krystalu začínaly v místech, kde hráč prostě nemusí narazit na žádnou animačku, aby prostě tam nebyl vidět náš bývalý hrdina. Zábradlí a budova, to je přece tamhle ta brána. No, vida. Zprava barák, zleva zábradlí. Aha, výborně. A tamhle v dálce nějaký skály. Tak, cesta do krystalu, pojďme. Máme tady další vesmírný putování. Tak se říkám, jak asi našemu hrdinovi je, když se tak nějak pohybuje vesmírem ve váku. Tak tady vedle slunce se určitě ohřejem. Kdybychom měli s sebou busty, tak je tady můžeme krásně obíct. Až na to, no, říkám si, co by z nich asi tak zbylo, kdybychom je tady vytáhli a vystrčili je ven z toho ochranního krystalu. To by byla rychlost. Tady máme tu hvězdu, která pokud je to opravdu ona, tak pojďme k ní. Kam jsme se to dostali? Tady je to takový pestrobarevný. Tamhle je nějaká podivná věc, nějaká tmavá koule, není to nějaká černá díra nebo tak něco. Každopádně dál už nemůžeme. Takže opět bude potřeba se vrátit zpátky tudy. Taková pustina. Nic se tady nehejbe, všechno je takový mrtvý. Nekonečný vesmír, no.
až jsme opět zpátky. Škoda, že to kouzlo nefunguje i opačně, že se můžeme třeba ještě zvětšit a procházet se tady jako nějaký obr. No, takže zpátky na nádvoří, tam je ten gong a skrze něj se můžeme vrátit zpátky do Tibetu. Ještě by mě zajímala jedna věc. No ano, žádný stín tady už není. Jenom cesta kamsi někam, těžko říct, kam to vede. Škoda, že se tam jít nedá. Ale stín tady není, takže přece jenom nějaká ta změna. Hele, krystal se změnil. No, on to vlastně ten šaman říká, že abychom odemknuli cestu do Šambaly, tak krystal se musí změnit. No a právě se to stalo. Takže do toho praštíme. Hej, šamane, mám tady žhavou novinku. Můj krystal změnil svůj tvar. A silnice je kompletní. Nech krystal, ať otevře cestu do Šambaly. O, vítězství je na dosah. Nech krystal, ať otevře cestu. No tak krystale, do toho. Udělej něco? Nebo asi ho máme tam dát, ne? Asi doprostřed. Tak jdeme na to. Čáry máry. Co se to stalo? Ale tam je voda, my se utopíme. Ne, tak ne. Ale ztratili jsme čepičku, no to je hrůza. Tohle je Šambala. Co to je? Já si tady trošku, tak trošku připadám jak nějaký čmelák, jo? Jsou tady nějaký závěsy a... Počkat, ale tyhle ty malby, nebo teda spíš symboly, to je mi povědomí. To jsou přece symboly z těch trojúhelníkových kamenů. Asi musíme těma závěsama projít. Teď tady začalo něco blikat. Aha. Jasně, my jima musíme projít, ale... Určitě ne, jen tak ledajakým pořadí. Proto nám ten šaman pořád opakoval, že si máme pamatovat cestu, po který jdeme. Evidentně musíme těma závěsama projít ve stejném pořadí, v jakém jsme ty části cesty pokládali na ten oltář. No jo, ale já si to nepamatuju. Nebo takhle, vím, v jakém pořadí jsem je pokládal, ale nepamatuju si, co měli za znaky. Já chci zpátky, já se na to musím pořádně mrknout. Aha, jsme tu. Nový téma, ne? Tak, tohle byl kámen z Irska. Teda v obráceně, kámen do Irska. První, s kterým jsme začali. No tak to je jednoduchý symbol, to si budu pamatovat, takovej trojlístek. Tohle je kámen do Střední Ameriky. Je to takový jakoby trojúhelník, jsou tam nějaký kulatý věci, čert ví, co to znamená, ale to si snad taky budu pamatovat. Tohle byl kámen do Číny a tady už trošku začínají potíže. Co to tam je? To vypadá jak změť nějakých čáreček nebo co? Tohle byl kámen z Irska. Je dobrý, že jsme tam ty kameny vlastně pokládali ve směru hodinových ručiček.
Tím pádem je celkem jednoduchý vzpomenout si na to, v jakém pořadí teda musíme těma závěsama tam projít. V práci musím rychle zapsat do paměti tyhle ty symboly. Tohle jsou nějaký čáry, skoro vypadá jak nějaká pavučina nebo co. A tohle je kámen, který jsme dostali ze Střední Ameriky. Opět nějaký trůhelník, ale s nějakým kulatým symbolem uprostřed. A poslední symbol, který jsme dostali z Číny. Jsou tam nějaký draci nebo co tři. Tak, pojďme na to. Ještě jednou dolů. To je zvláštní, že teďka čepičku máme, ale jakmile propadneme tím vírem, tak už ji nemáme. To je smůla. No, tak pojďme na to. A rychle než to zapomenu. Tohle je první. Jasně, kámen do Irska. Teď hledáme kámen do Střední Ameriky. Myslím, že to nebylo tohle. Tohle, pokud se nepletu, ale ještě se podívám na ty ostatní. Přece jenom ono je trošku něco jiného, když ty symboly vidíte prťavý na těch kamenech, anebo když je máte prostě pořádně velký a vidíte je takhle před sebou. Ale jo, určitě je to tenhle ten. Tak, další byl kámen do Číny. A abych se přiznal, tak tady tápu. Je to buď tenhle ten. Nebo tenhle ten, ale já si moc jako nejsem jistý, oni jsou dost podobní. Možná nám trošku pomůžou ty symboly. Řekl bych, že to bude tenhle, no když tak to uděláme znova a změníme to. Tak, to bychom měli polovinu. A teď. Kámen, který jsme dostali z Irska. To je jasný, to teda musí být tenhle ten. A nebo ten druhej. Tě otázka, jestli jsem je neprohodil. No. Kámen ze Střední Ameriky, to bude tenhle ten. A konečně kámen z Číny. Opravdu tam jsou nějaký draci, když no, vypadá to poněkud zvláštně. Ale asi jo, je to takový ten typický čínský drak. Velká hlava, nějaký ty rohy, čtyři nohy a dost podlouhlý, takový skoro až hadovitý tělo. Mimochodem, hraje nám tady k tomu docela zajímavá muzika. Abychom tady mohli chvilku počkat a poslouchat, protože to je asi unikátní záležitost. Nikde jinde to už asi hrát nebude. Ale tak dobře, nebudeme to zdržovat, pojďme. Dostali do ráje. Nacházíme se v Šambale. No, čekal jsem, že bude větší. Vlastně tady jsou jenom nějaký dva vzdušní ostrovy, na jednom jsme. Ten druhý větší je tamhle. Ale kdo ví, co ta Šambala vlastně je? Něco málo o ní víme z prvního dílu Atlantisu. Ten náš kámoš pilot nám tam tehdy povídal, že v Šambale strašně rychle zapomínal, že kdyby tam zůstal ještě o chvilku déle, že pak vůbec nebude vědět, kdo je, čím je a o co vlastně se jedná. Takže kdo ví, Šambala je možná jenom nějaký zvláštní snový svět.
pro někoho možná ostrov, pro někoho to může třeba vypadat úplně jinak, těžko říct. V každém případě, nastal čas to tady utnout. Ano, tady hodíme další závěr epizody, protože Šambalu si necháme rozhodně až na příště. Takže, já vám děkuji za pozornost, doufám, že jste si tenhle ten díl užili, byla to vlastně taková rozlučka se všema těma třema příběhama, s těma třema prostředíma. No a příště se podíváme, co nás tady v Šambale čeká. Zatím čau.